láska má je zákon. Už přijela nebo zase jede pozdě? Zákon je lásku. Já to holku zbožňuju, ale někdy mi vážně bije krev. Víš, lásko, já... Zlatého slavíka si odnese... Zlatým slávikom sa stáva... Zlatou slavicí se stává... Iveta Bartošová! Všichni hledáme lásku a já jsem ji našla. Vždycky bylo po tvým a bude to taky dál. Pořád jsem sama. Zlomila si mi srdce. Ty ode mě opravdu teď odletíš. Haló, slyšíš mě? Copak je něco krásnější než vyprodaná lucerna? Iveta. Skutočný príbeh Ivety Bartošovej pokračuje. Už teraz iba na Vojo.